Po pár minutách cítíš ruce nebo dokonce i záda a končíš s masáží? Nesmíš masírovat rukama, ale břichem. Základ je zpevnit celý střed těla a dobře dýchat. Lehce pokrčit nohy v kolenou a spíše se tak lehce pohupovat. Největší tlak vychází z břicha a ruce už jsou uvolněné. Zkoušej si to a uvidíš, že si tvoje tělo na to přijde samo. Najdi si nejpřirozenější postoj, kdy budeš zároveň zpevněná, ale i uvolněná, jako strom pohubující se ve větru. Jedině tak si nebudeš namáhat ruce a nebudou tě bolet. Je to jako relaxační cvičení, po kterém se cítím líp než před masážemi. Pokud to pro tebe bylo zajímavé, začni mě sledovat nebo dej odběr. Děkuji a já se budu snažit dávat témata, která tě budou zajímat. Masíruji několik desítek let a tak se mě můžeš zeptat na cokoliv. A já se budu snažit v dalších videích ti odpovědět.